to tak asi dělá můj kamarád, že bych se k němu stavil na návštěvu? Tohle tak skvělý lidi. Miluju takhle sušenky. Tohle skvělý, miluju takhle jisté sušenky. Oh, to mě tak naplnilo. Tak, vypadá to, že je doma. Vive, seš tady, můžu dovnitř? Já bych šel na návštěvu. No, Bouchale, ahoj. Jak to vypadá, lidi, co jsi dělal? Proč tady máš tolik dortů a burgerů? Oni chudé skvěle ochudnej. Vive, podívej se na sebe, ty jsi hrozně přibral. Nevím, o čem mluvíš, jsem furt stejně krásný. To teda nejseš, tak zkus projít dveřma. Víš, ani neprojdeš dveřma. Ne, počkej, já se jenom potřebuji takhle otočit. Ne, počkej. Vive! O můj bože, to není zdravý být takhle tlustej! Co mám dělat teda? Ono to chudá tak dobře, koukej. Hned mi dej ty sušenky! Přestaň s jezením těch sušenek! Ochudnej! Já tohle nikdy jíst nebudu, ještě bych vypadal jako ty, tohle patří pryč, fuj! Dej mi všechny ty sušenky, Vive! Nech to, nepřejdej se! Ale on, Bouchale, ty tohle nechápeš, on je chudaj tak skvěle. A jak budeš jako těžit, když jsi takhle tlustý, to se ani nevlezeš na branch mining 1x1. Nepotřebuju těžit, tady mám tolik jídla do konce mých dnů. Ne, Vive, takhle to fakt nepůjde, hele. Hned pojď se mnou. Dělej. Dobře, Bouchale. Já ti ukážu, co máš jíst, protože tohle jíst prostě nebudeš. Hned mi dej ty sušenky. Dobře, Boucha, tady máš. Kolik jich jako měl, jsi měl 2 staky sušenek. Můj bože, to jsi měl jako na svačinu. To mě vydrželo celý rok 2 staky sušenek. Ale já měl hlad, Bouchale, ty to nechápeš. Já mám furt hlad. Když máš hlad, tak si máš dát něco jiného. Třeba tady tohle. Koukej, mrkev, to jim já. Pojď, dáme si, to je výborný. Jako jo, chuná to dobře, ale vůbec je to nezaplnilo, Bouchale. No, tak já ti ukážu něco lepšího. Pojď sem, tady bydlím já. Koukni, jak vypadá správnej dům. Nemám tady vůbec žádný dorty, žádný sušenky. Tady mám vlastní zahrádku, kde si pěstuju zeleninu, jo, protože zelenina to je. To je hezky. Co děláš, ty všechno pošlapeš, jsi hrozně těžký. Já se jenom tady díval. Promiň. Ty jsi tak velký, že si nevidíš přes pupek. Promiň, klid, Bouchale. Hele, dívej, tady v té česce, tady mám ingredience na salát. Teď udělám zdravý salát, co říkáš? Dobře, to zní hezky. Vypadá to chutněji než ty sušenky, že? Je to hezký a zelený. Jo, přesně tak. Takže já vezmu misku a dám tam všechny ty ingredience. Tak a dáme si salát. Ochutne, jestli ti to bude chutnat nebo ne. To je dobrý, ale já mám celkem furt hlad, můžu dostat další? Tak jo, tady máš. Já jich radši udělám víc, protože ten Vive je úplně extrémně nenažraný lidi. Tak. Dáš mi asi nějaký domů, že jo, a zatím něco jiného, že jo. No, půjdeme pak se podívat do tvého domu a trošku to tam budeme muset předělat, protože ty tam máš tolik nezdravého jídla, Vive. Každopádně. Bouchale, to není potřeba. Mně bude stačit tohle, Bouchale. Každopádně na to, aby zhubnul, tak nestačí jenom jít zdravě, ale musíš se jí hýbat, takže budeme hrát na honěnou. Honíš! Co? Musíš mě chytit, dělej, musíš běhat. Běžím. Vive, děláš si srandu. Zaber! Dobrý! Jo, běžím. Chytil jsi mě, teď chytám já tebe, tak utíkej. Jo. Můj bože, ty jsi tak pomalej, Vive. Musím se najíst, počkej. Nemůžeš jíst uprostřed cvičení, teď se cvičí, teď se nejí. Ale to potřebuju, teď honím já tebe? Jo, teď honíš ty mě. Dělej, Vive, zaber, běhej. Víš to, vezmeme to trošku do kopce. Dávám to. Vezmeme to trošku do kopce. Já to dávám, a máš to, máš jí. Dobrý, Vive, dělej, zaber. Jo, já běžím. Dělej, zaber, co tady stojíš, běhej, běž. Můj bože, lidi, on je tak tlustý, že úplně pomalej. Zaber, ti říkám, ty nube, chyť mě. Co kdybychom to vzali trošku dohor, Vive, vezmeme to trošku dohor. Ne, Bouchale, prosím. Dělej, běž, tohle je dobrý na kondičku. Bouchale. No, co je, ty zase jíš, Vive, hned mi dej všechno jídlo, co máš u sebe. Já už nic nemám, to bylo všechno, co jsi mi dal. Teď máš asi žízeň typu, že? Jo, žízeň, hlad, všechno. Tak se stavíme k tobě pro nějaký pití, doufám, že tam máš vodu. Tak pojď, Vive, dáme si vodu, kde tady máš? O můj bože, kolik tady máš sušenek, to, co tady máš na pití? Tak, chunej. Skvěle. Kde máš pití? Já tady. To tady mám čokoládový mlíko a nějakou limonádu. Chceš taky? Ne, tohle pít nemůžeš. Můj bože, Vive. Bouchale, já umírám hlady. Víš, kolik má to čokoládový mlíko cukru? Ale já to potřebuju, Bouchale. Ta limonáda je dobrá, ale ty nebudeš pít limonádu. Pojď za mnou. Ty budeš pít tohle. A to je špinavý. A bože, dobře. To je studánka, napij se. No dobrý. Jak se teď cítíš po prvním tréninku? Je to úplně bez chuti, Bouchale. Chuná to hůř, je to bez chuti. Ale uznávám, že je to takový osvěžující, ale bez chuti. Dobře, no takže Vive, ty teda říkáš, že když ti dám nějaký salaty, tak nebudeš jíst tady ty sladkosti a tak, jo? Jasný, já nechám je na pokoji, už se jich ani nedotknu. Tak ať tady nechám 3 saláty, ať se nepřejídáš. Proč mi nedáš vždyť? Tak jo, tady jich máš 10, ale i tak jsou to saláty, ale. Musíme to na chvilku vydržet, jo? Nesmí se jich jíst nekonečno. Já se pak zase za chvilku stavím. Uvidíme, kolik zhubl, protože jsme docela dost běhali.
ale já si myslím, že už budeš hubenější, jak přijdu. Tak zatím a měj se. Čau, čau. O oh, bože, lidi, fuj, já se potřebuji najíst. Bože, tyhle saláty mě vůbec nezaplňujou. Ach jo, tak musím jíst tolik. Bouchel, tady se na mě furt něco vymýšlí. Já si sklidím zatím svoji zahrádku, ať mám další zeleninu. To bude mít Vive radost, že mám zase další zeleninu na ty saláty, když mu tolik chutnají. Já jsem rád, že už nejí ty nezdravý věci, co jedlo pořád nějaký donuty a tak. Pak tam měl ještě ty dorty, to není vůbec zdravý, tahle zelenina ta mu prospěje. Ježi, já ty jich musím mít stolik, ono mi to furt nezaplňuje, ach jo bože, co mi to Bouchel dává. Tyhle saláty mě vůbec nezaplňují, jo bože. Já asi si jenom dám takhle jeden burger, to neuškodí, jeden burger, nic jinýho, jenom jeden jediný burger. Oh, to bylo dobrý, ale ten salát není moc dobrý, tak možná další burger, to si ničeho nikdo nevšimne. Mňam. Oh, ještě jeden. Tak, ale musím si samozřejmě dát ještě jeden salát, a co neřekne, možná ještě jeden, dobrý, a teď. Oh, já dám saláty, tak musím si dát jenom burger, nic jiného nemám tady. Tak, z té čerstvé zeleninky udělám pro Viveho speciální saláty, přes té čerstvé zeleniny, je to mnohem lepší, než prostě z té klasické lidi. Tak, tady si vezmu nějaký burgery, to je tak skvělý. Mám tady pro něj 4 extra čerstvý saláty, tak já mu to jdu donést. To je tak skvělý. Vive, právě jsem sklízal svoji zahrádku, nesu ti extra čerstvý salát. Jo, Bouchel, počkej, nevcházej, Bouchel, já se potřebuji převlíknout. Dobře, on bude mít mega velkou radost, lidi, tady má saláty a tady má ještě speciální zelený fazole. Bouchel ani nesmí takhle vidět, co mám dělat, lidi? Oh, můj bože, já zvypám strašně. Vive, tak kde seš? Počkej, dej mi sekundu, teď vypadá menší, toto je v pořádku. Bouchel, pojď sem. Ok, proč jsi v zemi? Já nejsem v zemi, já jsem zubl. Ty zase přibral. Ne, já zubl, proto jsem menší. Proč tady chybí ty burgery v té stěně, Vive? Já je vyklidil, já je vyhodil všechny. Kam jsi vyhodil, prosím tě, můžu se zeptat? Do koše. Vive, když teď jeden jedlos. To byl můj poslední. Dělej, pojď ven. Vive, co se přežíráš těma burgerama, padej ven. Ne, Bouchele. Padej ven. Jo, Bouchele. Ty jsi mě slíbil, že už jíst nebudeš nezdravě. Ale Bouchele, ono to je tak dobrý a ten salát mě vůbec nezaplňuje. Co mám dělat, Bouchele? Víš co, pojď se mnou. Běhání asi nefungovalo, tak teď půjdeme plavat, protože to je taky hodně zdravý a hodně se potom hubne. Dobře, Bouchele. Já se postarám o to, že zhubneš. Když se ti může něco stát, když jsi takhle tlustej, to není zdravý, Vive. Ale k čemu mi to uškodí? Mě neděláme to žádný problém. My. Fuh. Půjdeme plavat. Tak, a tady můžeme si jestli zaplavat. Jo. Bože. O můj bože, já miluju plavání. Nejsi ve vodě, bude ti blbě, Vive. Ale já mám hlad. Bože, to se mi nepříjemně plave. Tak, plavem. Jak se ti plave, dobře? Jo, jde to. Skvěle, plavá se nádherně. Tak, pokračujeme v plavání, Vive. Jo, já jenom potřebuji na chvilku potřebuji si tady stoupnout na kraj. Co je, píchá tě u srdce? Jo, strašně. To je tím, jak seš tlustej, Vive. Bouchele, to není tím, já jenom. Nežeru si burgery, dej mi všechny burgery, co máš u sebe. Hned mi dej všechny burgery, co máš u sebe. To je jídlo, co má, ty salát, když už snědl. Říkám, tady máš salát. Dobře, Bouchele. Aha, poslední jeden, hlavně, že jich 14, hlupáku. O můj bože, ty se furt jenom přežíráš, Vive. Musíš tomu jídlu prostě říct ne. Máš nějakou vůli vůbec? Tak vyhodíme to pryč, koukej na ty burgery. Ale to není tak jednoduchý, Bouchele, to se jednoduše řekne. Necháme tady ležet na zemi a nikdo je už nebude jíst. Já přijdu domů a jediné, co vidím, je jídlo, tak ono není tak jednoduchý, se úplně od toho odhodlat. Dej ti domů dal z burgery všude, tak to chtěj baš jíst. No tak to by asi budeme muset trošku předělat. Každopádně až potom, co si ještě zaběháme. Jo, běžím. Ale víš, kam jdeme běhat? Tady sem. Do hor. Do těch hor, co jsou před náma. Tak daleko? Bože, to jsem nedoběhl ani předtím. Ty si říkáš, že zhubl jsi, ne? Tak přece se ti bude běhat teď líp. Jo, pravda, zhubl jsem. O můj bože, Vive, tohle je procházka. No tak můžeme si chvilku odpočnout. Koukej, to nebe je tak nádherný. Tam ten mrak vypadá jako záchod, že se člověk takhle otočí. Jo, Vive, to by si chce jako na záchod nebo na tady máš mrkev. Jo, díky moc. Dobrý. Tak já můžu pokračovat, to už jsem v pořádku. Jo, tak jdeme. Ty máš strašně špatnou kondičku. Tak běžíme do hor. To spálí strašně moc kalorií, to se hodně zhubne. Bouchele, já tady neprolezu, já to musím vzít druhou cestou. O můj bože, Vive. O můj bože, ty ani neprojdeš. Koukni, tady ovoce čerství. Kde? Tady máš broskev, nádej si broskev. Jo, díky, já miluju broskev. Není to mnohem lepší, než si dávat nějaký cookies, Vive? Ne, moc si to nezaplní, ale chudá to dobře. Tak jdem. Jak se ti líbí naše túra do hor, tyjo? To je makačka, že? Je tu nádherně, ta túra je skvělá zatím. Fakt? A
Ani nemyslíš na jídlo, že? Ani trochu, na jídlo nemůžu ani myslet. Koukej, co mám. Tam ten barák vypadá jako pizza. O můj bože, vyvej, koukni, co mám. Já, sušenka, k čemu? Správně, takovýhle mindset se mi líbí. Můžu ochutnat? Ne, jasně, že ne. Proč bys jí bral, kdybys mi ji nechtěl dát, bouchale? Abych ti ukázal, co se nemá jíst, když chceš zhubnout. Ale, oh bože, bouchale, už nemáš nějaký další saláty? No počkej, mám tady ještě nějaký zelený fazole, nádej si. Díky, bouchale, tohle jsem potřeboval. A tady máš mrkev. To je skvělý, díky moc. Jdeme, už budeme úplně na vrcholu, Vive. Jo, skvělý. Začneme chodit na takovýhle výlety každý den, ne? Jo, jasný, každý den. Začnu chodit sám a budu dělat větší a větší výlety. Já si jen tady na chvilku se tady sednu. Vive, když si pořád jenom sedíš nebo ležíš. Ale ono mi to pomáhá přemýšlet. A nad čím jako přemýšlíš? Nad tím, co doma nebudu jíst. No to nebudeš, protože to půjdeme, potom ti to pomůžu vyklidit, aby se nestalo to stejný jako předtím. Jo, chytrý nápad, bouchle. Tak pojď, už budeme nahoře, už ho vidíme, budeme nad mrakama, Vive. Tohle je strašně dobrá túra. Jo, je skvělá, miluju to. O bože, to je výška. Tak už jenom kousek a jsme tady, Vive. Zaber. Bože, bouchle, já už je vidím dvojitě, bouchle, tohle není dobrý. Já bych ti dal napít, ale bohužel, tyjo, tady není žádná voda. Počkej, dám si jenom nějaký sníh. O, dobrý, to mi stačí. Mám rád sníh. Koukni na ten výhled, že to za to stálo. Jo, je to nádherný výhled. Popovídáme se na zatím, jak jsme tady nahoře. Jo, tak jak se cítíš už druhý den již zdravě? Je to dobrý, není to dobrý. O, je to nádherný, bouchle, já už skoro vůbec nemám hlad, ani trochu, ale mohli bychom už jít domů, tady je celkem zima, že jo, bouchle. Jo, tak půjdem, tak pojď, teď už to půjde jenom z kopce, takže už se tolik nezadýcháš. Jo, bouchle, já jdu hned za tebou z kopce, já mám nápad, dostanu se dolů o dost rychleji, koukejte. A nebudu potřebovat žádný běhání dolů, krása. Vive, kde seš? Vive! Já to si běhl dolů, bouchle, jsem rychlejší než ty. Jsi si jistý, neskočil, Vive, ty skočil do té vody, abys nemusel chodit, že jo? Ne, bouchle, já to celý sešel, se běhl přímo. To bych včera nedokázal s mojí tloušťkou. Ty, já nevím, já ti tam budu věřit, ale no nevím, jestli jsi rychlejší. Bouchle, máš jaký jídlo? Tady roste na stromek, tak si pojď dát. Jo, jasný, to mě nenápadlo. Já to rychle potřebuju. Tady máš další broskve, dej si broskve. Je jablíčko, mám tady je jablko, krása. Pomerančná. O, díky, jsi skvělej, bouchle. Nevím, co bych si bez tebe počal. Každopádně už jdeme domů a doma si dáš nějaký dobrý jídlo. Jdu za tebou, hned jsem za tebou. Počkej, tady je prase, co když jsme si dali vepřový maso se salátem? Jasný, to zní nádherně. Tak sejmeme to prase. Umři! Nežádný vepřový burger, Vive, ale vepřový maso a salát. Jo, nezvykej si na žádný nezdravý věci. To je o dost zdravější. Počkej, já se jenom si beru broskev. Tady je další, tady je jablko, pomeranč. Takže já zatím hodím upéct to maso a půjdu ti trošku vyklidit dům, ať tam nemáš tolik nezdravého jídla. Pojď se mnou. Ne, počkej, bouchle, já jdu s tebou. Jo, jasný, jdu s tebou. Počkej, bouchle, zpomal. Dobrý, já si tam potřebuji něco uklidit, to nesmíš vidět, to je jenom něco pro mě. Tohle mi chybělo. Ještě se vezmu možná tady nějaký, řeknu, že se mi už snědlo předtím. Něčeho se nevšimne. Jo, dobrý. Ničeho se nevšimne. Tady jeden dort, kdy zmizí, tak jeden jediný dort, no možná dva. A to si nikdo nevšimne. To si nikdy nevšimne. Tři. Tyhle byly mimo cestu, že jo, ten byly na očích. Tak, Vive, už můžu dovnitř? Vive, už můžu dovnitř? Proč je ten dort nakouslej? To není nakouslý, to jsem jí stoupil, když jsem tady vyklízel něco. Co máš v ruce? To byly ty fasole, co jsme dal. Vive, ne, takhle to nepůjde. Všechny ty dorty rozbiju. Co žereš? Ty tvoje fazole jsou skvělý. Křupavý. Mňam. A tady máš sušenky. Víš to, koukej. Tohle vykopeme. Běž do toho pryč, ať to nevezmeš. A všechny tyhle sušenky spálíme. Dej si pozor, nespálíš můj barák, bouchele. V klidu, Vive, v klidu. Tak všechno je to spálený. I tohle tam hodím. Fuj. Tady jsou další sušenky, děláš si srandu. Bouchele, klid, bouchele. To není potřeba být takhle agresivní. Co zase piješ? Vodu, měl jsem žízen, tady jsem si ze studánky nabral vodu. Jo, tak tady máš další, dej si. Jo, díky, jsi skvělý. Tak rozbiju ještě tady tohle, aby Vive se tolik nepřijel. Já jsem rád, že on se tak snaží a že mu záleží na tom, aby zhubnul. Co mi fakt líbí, že je tak motivovaný. Takže spálím tyhle ty všechny sušenky, tak přemýšlím, jestli mu tady třeba jedny nenechám. Ne, moje sušenky, ach jo. Vive, koukej, kolik jich tady je. Tady je úplná hromada. Já ti pomůžu, bouchele. Přemýšlím, chceš tady ty jedny nechat, kdyby přišla třeba návštěva, ty jíst nebudeš, nebo by se jedl? Já bych je asi jedl, bouchele. Dobře, tak spálíme všechny. Když to děláš, bouchele? Není zač. OK, všechno tam naházíme. Bum. Ty tady máš tolik sušenek, Vive. Takovýho jídla jsem musel spálit. Kdyby ses nepřidal, tak tady mohlo zůstat. Já je koupím ve slevě. Tak naházíme to všechno do ohně. Teď úplně voní ty sušenky v té celé místnosti, že? Teď mě to bylo spíš lákat celý den. Paráda, všechno už je pryč. Bouchele. Ano. Kde je moje postel? To jsem vám jenom spálil taky. Já ti dám svoji zatím. Dobře, díky. Každopádně pojď ke mně, dáme si zdravý jídlo. Jo,
dobrý lidi. Nevšiml si toho, že jsem si vzal ty milkshakey. Aspoň něco. Běžím bouchele. Tohle je celkem výzva pro mě tady. Tak Vive, na jídlo máš salát a vepřový maso. Vepřový maso, to mi tak chybělo. Tak na zdraví. Jo, já mám strašný hlad, protože jsem nejedl strašně dlouho, něco nejedl teď. Koukej, jak to je. Ty to nejíš doopravdy. Já už to sjedl. Jím, já měl strašný hlad, jak jsem říkal. Vive, doufám, že nekecáš. No tak jdeme k tobě, já ti tam dám tu postel a zítra se přijdu podívat, jestli zase zhubnus. Doufám, že jo, protože dneska jsme si dali fakt hodně do těla. A nejedl jsi vůbec nezdravý jídlo, že? Ne, ani trochu, ani jsem se nedotkl, ani nenapil. Tak jo, tak dobrou noc, Vive. Dobrou. Víte co, lidi, když mi tady roste tolik ovoce, tak já ho prostě nazbírám Vivemu a donesu mu to, ať má nějaký jídlo. On totiž doma nic nemá. Mně nedošlo, že jsem mu všechny ty cookies jakoby spálil, takže nemá co jíst. I když to přijde trošku divný i mně, že by neřekl, ať mu dám nějaký salát, že by si nějaký jídlo nechal. Tohle tak skvělý, lidi. Aspoň jsem si nechal ty milkshakey. Já miluju čokoládový milkshakey, to jsou tak skvělý. Možná banánový jsou lepší, nevím. Vezmu mu teda nějaký jablka, broskve a saláty. Ale bych si měl dát nějaký ten salát, přeci jen žiju ten zdravě, že jo. On nespí? Neříká, že jde spát? Tohle tak skvělý, lidi. Měminka. On pije milkshakey. Vive, co tady jako děláš? Vive, co tady jako děláš? Co děláš, bouchle, proč mi tičíš okno? Co jako děláš? Hned mi dej ty milkshakey. Jo, jasný, dám ti všechny, co mám. Ty máš ještě nějaký další, dej mi všechny, říkám. Všechny hoď do tohle ohně, dělej. Jo. Všechny? Jo, házím všechny, dej mi chvilku. A stavím všechny. Vidíš, už mizí. Dělej, pokračuj, vyházej všechny. Okej, no a vidíš, to jsou všechny. Ještě máš jeden. Nevím, o čem mluvíš, žádný nemám. Dělej, Vive, hoď ho tam. Jo. Jinak zapálí mi tebe. Dobrý, tohle už budu asi všechny. Tady máš dárek. Donesl jsem ti jablka, broskve a tady máš 20 salátů, ať máš když tak v noci na svačinu, jo? Díky moc. Dobrou, a ne, že se tohle bude opakovat. Fakt mě naštval. Počkej, tady mám ještě tohle. To můžeš taky vyhodit. O můj bože, Vive, ty jsi tak neschopnej. A už je to spálený naštěstí. Čau. Lidi, to je hrozný, jako já mu chci pomoct, a on se stejně přejde. Já ho nechápu. Ono je tak těžký se nepřejídat, lidi. Ach jo, dobře. Já se nebudu snažit. Probouchal, já to dám. A lidi, krásný nový ráno. Já mám strašně hlad, co jsem se takhle probudil. Já si půjdu zabouchal a poprosím ho, jestli nepůjdem běhat. Nemám úplně co dělat, už nemůžu jíst, tak nemám úplně na výběr. Bouchale! Bouchale! Vive! Co je Vive? Já tohle říkám, ale půjdeme se zaběhat, prosím. Ty si chceš jít zabíhat sám od sebe? No jasně, tak pojď. Tady máš vodu, jo, když se náhodou užijím během běhání. Jo, díky. Ty nemáš moc dobrou kondici, tak pojď běháme. To jsem fakt rád, že šel sám od sebe, Vive. To se mi líbí. Ty šel do sebe. Jo. Tak víš, je celkem smutno tam doma, aspoň budu běhat. Je to těžký, že? Takhle bez toho nezdravého jídla. No je, no. Musím se odvykat pomalu. Počkej. Ta voda je mnohem lepší než nějaký milkshake, že? Jo, je taková víc osvěžující. Sice nechudá tak dobře, ale hezky osvěží. Tak jo, běžíme. Jo, běžíme. Napadlo mě, že Vive mu pomůžu udělat jeho vlastní farmu, když teď jí zdravě. Mám tady pro ně nějaký speciální semínka, ovoce, zeleninu, prostě všechno, co člověk potřebuje. Vive, kde seš? No, bouchale, ahoj. Pojď se, mám pro tebe takovou super zprávu. Pomoc mi tady vykopat pár děr do země. Jo, jasný. A co děláme? Koukej, tobě přece hodně chutná ta moje zelenina, že? Jo, je skvělá, tady furt jenom ty saláty poslední dobou a to ovoce. Tak mě prostě napadlo, že si můžeš udělat vlastní farmu. Tady ti všechno zasadím a budeš tady moc pěstovat tolik různých zelenin a ovocí. Že budeš mít mega velkou radost, budeš mít pořád co jíst. To je milý bouchele, strašně díky, to mi pomůže. Jo, tady tak, ještě ti sem toho dám pár a tady jsem ti koupil jako dárek motiku, protože fakt se mi líbí, jak se snažíš. Diamantovou. Díky moc, bouchele, toho si vážně cením. Vive, koukni, co jsem postavil na hubnutí. Takový speciální schody, to pálí mnohem víc kalorií, pojď běhat. To je úplně dobrý na sprintování. Bam. Dobrý, ne? Bože. Pokračujem. To je strašná zábava, že? Bože, pořádný záhul. Tyjo, Vive, přijde mi to nebo trošku už zhubnus? Jo, podívej, jsem trochu méně širší, možná zvuku projduje dveřmi. Tak machej, dělej, nesmíš se zastavovat, běháme, o 106. Běžíme. Ještě poslední dvě kolečka, tak jedno. Dám do tohohle nejvíc. Běžíme a poslední. Já teď dělám poslední. Já se musím jít umýt, já jsem se úplně spotil. Jo, já taky. Pojď do vody. Tak Vive, tady je ideální místo na to si zaplavat, je tady hezky hluboká voda. Ježiši, jsi si jistý, že tohle je bezpečný? Jasně, prostě něco by se nám mohlo stát. Plavem. Tohle je úžasný, že? Jo, je to skvělý. Pojď pořádně, zahrem si podvodní honěnou. Honíš? Jo, jdem na to. OK, ty jsi mě chytil. Ty jsi docela dobrý, Vive, ty už se zlepšuješ. Jo, už jsem nedýchal tak špatně, už je to taky hezčí. Ty, já tě nedokážu snad ani chytit, ty jsi fakt rychlej. Hodně se zlepšuješ. Mám tě, nice. Za tebou.
Ne. Makej, vive. Tam tohle se utopíš, budeš muset vyplát nahoru. Tak, plavu. Tohle dobrý trénink na moji kondičku. Ne, ty mě chytíš. Maši. Dobrý. Tak ještě naposledy tě chytím a pak půjdem znova na loď zpátka po plavem domů. Mě nikde nechytíš. Ale chytím, vive. Nikde mě nechytíš, bouchale. Ani to neskoušej. Plavu. Ty jsi fakt rychlej, vive. Zkusím trošku podvádět. Kde seš? A že ty budeš podvádět, jo, bouchale? Mám tě, já tě motivuju k tomu, abys měl maximální výkony. Chytil jsi mě. Dobrý, tak jedeme domů. A na oběd si dáme zase salát, že ty saláty jsou úplně výborný. Jo. A včerejší plavání byla zábava. Koukněte se, konečně jsem si pořídil novou postel. To je hezká růžová. Mě vyrostly ty rostlinky, to musím říct bouchalovi, on mi řekne, co s tím. Bouchale! Kdo mě volá, vive, co je? Bouchale, mě vyrostly rostlinky, podívej. O, paráda, tyjo. Tak už se můžeš sklidit, ty nevíš jak? Úplně ne, nikde jsem nesklízal takové rostlinky. Koukni, kolik tady toho máš. Nekopej do toho, to děláš špatně, no to je jedno. Koukni, kolik tady toho máš, paráda, ne? Jo, to je skvělý, já z toho můžu dělat tolik. Brokolice výborná. A to je mega zdravá, tak dobrou chuť. Díky. Oh, tohle je skvělý, koukejte, tady mi vyrostl žlutý meloun. Tak, a všechno zasazený zpátky. Koukejte se, co mi dneska dorazilo. Tyhle ty notebooky. Když na ně budu hrát, tak u toho můžeme s Vivem tancovat a to spaluje fakt hodně tuku, jo. Když člověk tancuje, to je docela dost náročný, když se to nezdá, a zároveň je to zábava. Vive, co děláš? Nic, jenom tady zatím relaxu. Připravuju se na dnešek. Tak pojď ven, mám pro tebe super rozcvičku na ráno. No, ukaž mi, co děláš. Tady máš. Koukni, dám sem ty notebooky a můžeme na ně hrát a u toho takhle tancovat. Ono se to nezdá, ale to je docela makačka. Dobře, tak já se připojím. Yes. Že to je docela těžký. Takhle hýbat rameny furt, ono se to nezdá. A hlavou. A ještě do toho můžeš takhle shiftovat, to je ten tanec lepší. Já si zapojuju i nohy do toho. Tohle je hodně dobrá ranní rozcvička. Tancujem. O můj bože, mě úplně všechno pálí. Já necítím nohy. Už taky přestávám cítit. O můj bože, ramena mě bolí, břicho, všechno. Tohle je skvělý. Tak poslední 10 sekund. 3, 2, 1. Vive, ty jsi docela dozhubnul už. Paráda. Jseš dobrej, počkej, dáš mi tu lahev, já se chci taky napít, asi naberu vodu, prosím. Jo. Tohle má makačka. Takovýhle tréninky na ní jsou úplně super, že? Jo, to skvělý, měl bych tohle dělat častěji. Jo, každý den. Bouchale. O, ano, co je, vive? Tak už je to týden od té doby, co jsem začal hubnout a cvičit a rozhodl jsem se, že ti poděkuju a připadal jsem pro nás večeři, pojď. Okay, doufám, že to bude něco zdravýho. Ty, vive, fakt vypadáš hubeněji. Díky, všiml jsem se taky. A cítíš se takhle líp, nebo se cítíš stejně? Myslel jsem to s tebou dobře, že? Líp se mi dýchal, líp se mi běhá, líp se mi všechno. Tak jo, sedni si. Tak jo, salát a ryba. Mám tohle úplně zbožňuju, tuhle tu kombinaci. Ty máš tu nějaká salát. Tak jo, vive. Každopádně ještě před jídlem by měli dát všichni like ze slušnosti. Ano, lidi, dejte like. Tak jo, a jdeme si dát jídlo. Mňam, vive, to je výborný. O, delikatesa. Já jsem rád, že jsem se naučil vařit a to všechno díky tobě. Jo, vive, vůbec není zač. Takhle hubeně, ti to fakt sluší. Kupte si můj boží merch.